Tak, já si tady jenom trošku uklidím. Co je tohleto tady? Co to je? Co to je? Aha, no tak to nevím. Tak, je tady pan Odvárka? Je, tak dobrý. A my se teď podíváme na zprávy, co máme novýho, jenom v rychlosti. Tohle je docela dobrý. Francouzského vězně pustili k eurovolbám. Odvolil a utekl. To vyplatilo jít k volbám. Vedlo mě srdce, líčila lektorka jógy, která se na 17 dní ztratila v havajské divočině. Ukazuje se, že mapa bývá lepší a rychlejší než srdce. Češi jedí ve velkém přípravky pro koně, čekají zázraky, lékárníci kroutí hlavou. To tak skutečně je a četl jsem celý článek o tom, jak dámy, zejména dámy, trvají na tom, že chtějí výrobek pro koně. A když jim říká lékárník, ale já tady mám něco lepšího pro lidi, a říká, ne, já chci pro koně na kopita, protože to na ty nechty je nejlepší. Takže je to zvláštní posun, kam jsme se dostali. A pak tohle muž fika a použil místo záchodu vystavené toalety. Kvůli zápachu museli celý objekt evakuovat. Já se chvíli přemýšlel, jaký druh potřeby tam uskutečnil. Doufám, že ten nejmenší, ale na druhou stranu mají tam napsat. Pozor, je to vystavený exponát. Jak to má člověk vidět v rámci všech možných demokratických svobod? Si člověk může říct, že už je to veřejný i v tom obchodním domě. No, tak to by bylo pro dnešek všechno.